Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Radost. Cvičení proti stresu. Jedná se o netradiční článek, který vám nese do života radost, více potěšení a harmonie. Jeho hlavní součástí je návod na jednoduché cvičení, které vám v tom pomůže. Více se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.